Vítejte u hry na Zombies. Úplně stejný jak minule. Prostě minule jsem hrál vojáky, tentokrát durát, prostě zombíky, tak jdem na to. Dědo, řekl jsem, že sem kam máš chodit. Dneska jsou celý natáčení. Var 1. Je to ještě jedno. Zabarikádová okna. Mám znovu ten nůž. Od level od varu 2. Var 2. Bar 2 miluju, to je pěkná. Čo tak. Var 3. Dobře, tak tohle bylo jen těsi. Tam už skáčel sakra, u nich už skáčel z dvou oken. No už. Var 4. Omlouvám se, možná jsem přeskočil jeden var. Nevadí. Budem dělat, že máme munice. Ach, bomba znamená, že všichni zombíci prostě umřeli. Var 5. A sakra, to je boss. No, skvělé, ale po mně. No tak naschle.